hrozny rodí očka, jsou tady ty očička, jenom ty, kteří jsou na dřevě dvou let. Tedy takový, tak jak teďka stříhám třeba, tak. Rodí na dvouletém a víc, anebo naopak maximálně na dvouletém? Ne, přesně na dvouletém. Tak jenom na tom jsou hrozny. Jo. A jak poznám teda dvouleté očko? Tak, tažeň je dřevo, který je v loni byl na dvouletým a letos na něm dřevo tak je jakoby dvouletý, na dvouletým dřevě. Tady tento tažeň, které teďka nechám. Tak je dvouletý. A ten, co je, co jsi ustřihl teď, tak je tříletý. Tento je jednoleté, tady ten je letorost, ten je loňské, aby jsme si pojmi jako, co je to letorost. Letorost je loňské dřevo. Opět málo, my potřebujeme ještě o rok víc. My potřebujeme, aby to loňské dřevo sedělo na dřevě dvouletým, který je na starým dřevě. Ale zásada je tady tento čípek, tady tohle. Tím je řečeno, že na loňském dřevě, tady roste letošní letorost, které je plodné. Protože ten letorost za půl roku bude dvouletý a proto z něho vyrostou hrozny. Tento letorost má možnost, prostě v těch očkách jsou hrozny, protože to sedí tady na tom, na dřevě dvouletým, loňským. Toto je letorost. Pořád a z toho teda viděl jako myšlenku, jo? A toto je, tady tohle, to je dřevo dvouletý, ale jenom tento kousek. Ten koneček, jo, vidím. Jo? A každý takový dřevo, tady to sleduj taky. Někdy se zdá, jakoby je to moc blízko, jo? A tyhle, co teď držíš na vrchu, tak jsou starý, to jsou dvojletý. Loňské tažení, je tady toto. Jo. Jo, to znamená, to je dřevo dvouletý. A na tom tažňu, tady na tom dvouletým dřevě, budou hrozny. Z tohoto? Na tom dvouletým tažni budou hrozny, ale z těch jednoletých. No jasně, protože toto jsou jednoletý. A z těch budou hrozny? Z těch budou, ale musí sedět na dřevě dvouletým. Dvouletým, ano. To je bezmilosrdenství. Jo? Takže, když to furt sumíruješ. Takže ty teď ten dvouletej zkrátíš. Pokud možno zruším. Takže ty potřebuješ co nejvíc jednoletých. No, ale potřebuju i ten mezičlánek. Ještě jednou. Toto v loni rodilo. To je tažení loňské. Jo. A na něm sedíjou, tady všude sedíjou, který měli ale ty tam, rodin. Ale ty tam nenecháš všechny, ty tam necháš jenom ten jeden. Nechám, z toho si udělám, protože vím, že tam budou hrozny, tady tyto dva jsou plodný. Ano. Letorosty, loňský. A teď ty, co jsi ostříhal, tak na těch by nebyly hrozny, co jsi teď ustřihl? Na těch by nebyly. A nebo už stačí, nemůžeš tam nechat jich voček tolik. 150, jo? Takže ještě jedno, tady je to dokument. Loňské tažení
je dřevo dvouleté. Ano. Toto je dřevo jednoleté. A jelikož je dvouletý, tak ti, co na něm sedí, na tom loňském... Tak ty budou mít hrozny teď. Takže ty to ustřihneš tady v tom konci. Ti budou mít hrozny. Jo. Jo. A vždycky to musí být taková kaskáda, jakoby takhle, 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 jo. Že to musí všechno sedět na tom starým dřevu. Jasně. No ještě si vysvětlíme. Toto je taky dvouletý, jako tady toto. Znamená, tady by mohly být hrozny. By mohly být letos. No ne, ten spodek je dvouletý a to navrchu je jednoleté. Záleží na tom, je to trochu slabší jako letorost, jo. Tak ho nechám na jedno očko, jo. A on se ukáže, bude mít dva hrozný a ukáže se, že třeba na rok se zlepší, anebo ho potom upálím až tady dolů, jo. Toto je to samé. Tady byl tažeň, ten jsem ustříhl. Zůstalo na tažňu, tady je dřevo plodný, který bude mít hrozny. To je teda jednoleté tady tohle. Tady to všechno bude mít hrozny. Jo. A pak se to musí vyvažovat, je to jak u jablek, že se říká, že to, co je vlastně vzhůru nohama, nebo to, co je z vrchu dolů, tak na tom, že bude něco? Pese. Tažně, já mám za úkol, abych tě zasvětil do střihu. Toto je tažeň, které pro letošní rok bude mít hrozný. Ano. Ten je tady. Toto je tažeň, které bude mít taky hrozný. Oba dva. Oba dva. Ale nemůžou být oba dva. Protože tak ten slabší dáš pryč. By to bylo na tu rostlinu sedimenzovaný. Takže ten slabší dáš pryč. Jo. A necháš na rostlině na každý dva až tři? No, pokud možno dva. Výjimečně, když je silná hlava. Tak já jsem ještě jako neskončil. Teďka musíš se dívat, kam na kterou stranu ten letorost dáš, protože ho musíš takhle klopit a tam ho musíš přivázat. A to dělám proč? To dělám proto, abych, protože rostlina, každá rostlina má snahu rašit na nejvyšších očkách a na ty to zapomíná, na ty spodní. Jo? A ten tažeň, aby všechny ty očka jako se probudili a měli hrozny, jo? Tak musí mít jakoby hlavou dolů. Uh-huh. To provokuje, že vyrašijou všechny očka. Nejenom tady ty dvě. Jo. Čtyři. Třeba čtyři, jo? Podle toho, jak je silná hlava. Je to jasný? Trochu? A to řídí vzdálenost od kmenu, anebo vysloveně nadzemní vzdálenost? Ne, rozhodující je, aby vždycky tady tento bod byl, níž byly poslední očky. Víš nebo ty? Takže oni tahnou tu sílu. Víš, ten, a všechny očka jako vyraží. To je zásada, proto se to dělá. Takže to jsou už 60 roků starý hlavy, no a oni už mají svoje za sebou. A v případě, že sledují mě, tady není žádný dřevo, to je suchý, to je známka, že prostě tady nic nebude, tady na tomto. Že ani není živé? Co? Je živé nebo není živé? Není živé, je mrtvé.
živý je jedině ten, který tady já ho nastříhnu. To poznám jako. Jo? Tady vidíš, že je tažeň, která má dostatek dřeva. Jako na hrozny. Tak tohle jsou jednoletý, jednoletý, no, dvouletý. Je to na dřevě dvouletým. Tak to je zásada. Vzhledem k tomu, že... Jich tam je hodně. Toto nepotřebujeme tak daleko. Potřebujeme, aby jsme byli blízko té hlavy. Jo? Takže... Tak celý ten dvouletý dáme pryč. No, ustříhneme to tady. Jo. Mohli bychom to ustříhnout až tady. Jo? Ale tady si necháme rezervu. S dvouma očkama na příští rok. Takže ty někdy necháš jednoletý, který zkrátíš na dvě očka. Jo. A on bude za rok dvouletý a bude delší? No, bude jakoby dál, o kousek dál. Jo, tady vyrašijou dvě očka. Jo, tady ty. Jo. A budou tady dva takový pruty. Jednoletý. Mhm. No a já si to potom upravím podle počtu a podle systému, jak, no, tady toto jsou jakoby nežádoucí, jo? To jsou ze starého dřeva jednoletý. Ze starého dřeva a nic, ty nemůžou mít, vyrůstají na nevhodném místě, ale taky jsou z jednoletého dřeva, ze starého dřeva přímo rostou a proto jsou bezcenný. Na těch by nevyrostl hrozen? Ne, ty nemůžou mít hrozný. To musí být sedět na dřevě dvouletý. Tento je jakoby špatné, že? Ale necháme ho, protože je uprostřed hlavy, tak ho necháme jako na dvě očka. Tady platí furt tady ta zásada, že všechny tyto všechny dřevo je prostě zbytečný. Navíc, stačí vždycky jenom hlavní hlava, pak dvě dvouletý nebo tři dvouletý kusy a z toho jednoletý jeden šlahoun. Ještě jdeme dál. Podívej se, ty si to natáčíš. Tady takový ty suchý a polosuchý. Takový jsou nežádoucí, ty nepotřebuji. Tady vidíš, je tažeň, které je bezcenné, které jednak je daleko už. A tady vedle něho je tento by jako neměl žádný, že to je na rozhraní mezi starým dřevem a novým dřevem. To znamená, já ustříhnu ten tažeň, protože tažeň je zásada, ten musí jako skončit. Jo? A ten je kolika letý? Tažeň je, v loni jsme ho měli tak, jak teďka to máme tady. Takže je dvouletý. Tažeň je na to, aby se zesadil a na něm rostou tady ty plodný letorost. No a tady vidíš, že tento tažeň se musíš rozhodnout. Tento tažeň má, toto je plodný. Ale jenom jeden tam necháme. Necháme tam jenom, i když je dost daleko, podle správného, kdyby tady byl... Nějaký jinačí, tak ho necháme radši ten jinačí, ale tam není jinačí. Tak ho necháme a ustříhneme to nemilosrdně. Jenže tam není žádný, tak tam necháme aspoň ten, co tam je. Přesně tak. Takže ten je zárukou, že tam budou hrozny. A i tento letorost je zárukou, že tady budou hrozny.
Tak. Víš, tady třeba dolů, tady nepotřebujeme, nemáme zájem, aby tam rostlo rostlivočka, který by zatěžovali hlavu. Takže tento tažeň jsme nechali. Protože jiné není. Ale mohli bychom, vzhledem k tomu, že tady máme dostatek dřeva a plodného, který může. Martin, takže budu, tento tažeň, pozor, dívej, tento tažeň, namísto, aby jsme ho nechali, protože jsme si mysleli, že tohle, ale zjistili jsme, že máme tady dostatek dřeva. Tento je plodné, ustříhnu ho. Abych tam nebylo moc. Tento je plodné, tento bude mít hrozný, tento tady. Takže ho nechám na 8 voček a je tady. A tady tohle, dívej. Jak jsme si mysleli. To je to dvouletý, jako jsme mysleli, že ho tam necháme. Že ho tam necháme, ale nepotřebujeme ho. Protože je na nevhodném místě. Jo? A teďka nám tady zůstaly dva tažně, nebo třetí možnost. Toto jsou plodný. Tento je plodné, tento je plodné. Jo? Ale... Tak necháme jenom jeden, nebo rostlina je silná a necháme všechny dva? No, to je právě zamýšlení. Jak to nechat? Víš, toto je... No... Jsme usmrtili jako... Takže to necháme... Může to být takhle. A tento tažeň půjde tam. Jo? Tento půjde sem. Takže ten necháme a necháme i tady ten, nebo ty ho zkrátíš? Ten zkrátíš. Takže ho použijeme příští rok. Jo. Tady to jedno vočko, druhý vočko vyroste a bude zase... Na příští rok ho použijeme. Ale tady toto bychom měli uříznout. U spodu? U země? Jo. Kupná dát hrozný. Takové krátké čípek. Jo? Tady stříháme, aby jsme se zbavili starých tažňů. Tak to usínem. Ten je teď dvouletej. Ten by mohl mít tento, jak jsem to ustříhl, tak tady tento by měl mohl mít hrozný, jo? Ale my ho tam nepotřebujeme, to mě nežádoucí. Máme dřeva dost. Tady máme dřeva dost. To je krátký čípek z loňského roku a vyrostl tam jeden. A ten je plodný. Ten bude mít hrozný. Tady tento. Takže by se mohl nechat jako tažen, ale nenechá se, protože tento je vejš, strategicky je a tento je plodné, tady tento taky. Takže to necháme. Proč to necháváš jenom na 8? To stačí. 8 voček, když vyraší, tak a tady tento. Aby jsme ho si zachránili na příští rok. A tam necháme na 2 očka. Tak ho necháme, čípek se tomu říká, 2 očka, nebo na 3, nebo na 1, podle toho, jak si, není to nikde jako nařízený. No, takže teď máme dva, jako tento je kratší, tento je delší. To se budeme rozhodovat dál. A jedeme dál. Pojď sem, tady. Tady
tento odtud potud všechny ty dvouletosti jsou plodný. Jsou plodný. To je potřeba si uvědomit. Takže my tam necháme jeden a pod tím jedním ten dvouletej ustřihneme. Protože, aby se nám nenatahovala hlava, tak máme možnost tento nechat a tady udělat čípek a tento ustřihnout, nebo mohli bychom až tady. Jo? A použít ten, co je u toho protože střihu. Ten je nejsilnější. Třeba teoreticky by to mohlo být takhle. A to ještě můžeme upravit. To pořád jako není definitiva. No a tady tento. Ten je na starém dřevě. Ten je na starém dřevě, to znamená, že ten nebude mít hrozný. Neměl by. Tento taky je na starém dřevě. Ale mohli bychom ho nechat jako rezervu. Do příště? Pro příště, aby měl, já nevím, jedno očko. Jako aby, nebo dvě očka u něho necháme. Stále, nebo dvě očka by mohly být. Ahoj. Roman. No, podívej. My tady máme oček dost. Tady, když jsme nechali tady tento kousek dál, tak tady tento, ten je krásný, ale nepotřebujeme ho. Ten. Takže ho necháme na příště. Na příště tento čípek. A ten druhý ustřihneme u toho starého dřeva. A tady ho potom ustřihneme jako na rok. Tady ten necháme, ten na tom budou teď hrozný. Jo. Tady ten jeden nechanej dlouhej. A tady. Tady ten ustřihneme až u dřeva. Mohli bychom aj až u dřeva. A nebo prostě pro jistotu necháme dvě možnosti. Jedno očko tam necháme. Jako případnou možnost pro příště. Je jedno, jestli to stříhám na šikmo, nebo jako kdyby narovno, že to má co nejmenší střih. Nehraje roli. Když to je tady nežádoucí, to nepotřebujeme. To je jako smeti. No a tak teďka jsme to nechali na tři tažně. Takže buď necháme všechny tři, nebo necháme jenom dva. Tak, musíme se rozhodnout. Podle situace, která se rysuje, protože tady toto je mladé výhonek, že? A tady tento, ten je taky zdatný. A tady tento je, takže jsou všechny tři. No. Takže necháme všechny tři a musí se zase vohnout, jako kdyby dolů, jasně, aby rodili. Musí fungovat takhle. Vždycky to dáváme přes tady. Přes drát, aby držel. Aby se mohl opřít. No. Tento by se mohl zesadit, ale necháme ho, ať se radí. A tady, toto dělat teďka nebudu. Teď budu dělat tady tento. Abych to nechal při životě, jo, tak tady je naděje, že by to mohlo být jedno bočko, že by mohlo být plodný. Tak ustříhnu tažeň, které jsme tam v loni udělali. No a budu dělat teda tady na to, tento tažeň je poměrně na nevýhodném místě, tak ho necháme jenom takhle. Na dvě očka. Proč je na nevýhodném místě? Protože je daleko od drátu? Je daleko od drátu a to je nežádoucí. Stále je potřeba, může se to stáří, je nemilosrdný a i tady v rámci tady vinařství. No a zásada je zbavovat se tažní, to znamená, a na nejzaším místě tak, aby byla naděje, když to tady jsme ustříhli
třeba, ale tady tento je, tento, ten je navíc jako, ten je prostě. Tak jo, tak budu pokračovat ještě tady. Tady letorosty, které jdou ze spodu. Z toho hlavního dřeva, tak ty jdou všechny pryč. Tak ty jsou špatný. A ty se měli už v době vegetace, ty se měli odstranit za vegetace. Pluci. Máňo, Máničko. Tento pěsek, tady na tom čípku, ten tady jsme nechali někdy dávno, a tento letorost je plodný, tento. Protože pod ním je ještě jeden dvouletý. Tady tento čípek je dvouletý. Jo? Ale tento je na starým dřevě, tady ten by hrozný neměl. Tady tato skupina. Toto jsou všechno prostě nežádoucí. A bylo jich tam hodně, to znamená nepotřebný. Podívej se. Tady toto je čípek loňské, jo? Tak já, až je vystupuje jako nežádoucí, škaredí, jo? Tak ho, tady tohle je tento je plodné, ale vidíš to, že je jako zaschlé takové. Tak to není živý, tady toto dřevo. To už to je suchý. Víš? Takže tento můžeme nechat jako tažení. Mohli bychom. Nachystáme si to, že ho necháme. Jo? A na tom budou hrozný, protože je teď jednoletý a pod ním je ten dvouletý. Ten posun je tak, jak má být. Toto, tak to musíme řešit zase trošku jináč, podle... Ale ze stejnýma zásadama, jako ta platnost platí pro všechny odrůdy, které se pěstují. Zbavit se takových těch mrzáků loňské, polozaschlýho, toto nepotřebujeme. Tady ten čípek je starý, už splnil svůj účel někdy dávno. Toto je, na spodu, na nežádoucím místě, toto je to na jedno očko necháme. No a? To je dvouletý a na tom je hodně jednoletých. No to má charakter. Tak tady tento tažeň, které se tady v loni nechal, Toto je na starým dřevě, to znamená, teoreticky by to nemělo mít hrozný. Takže to můžeme zlikvidovat. A pouze tady tento, protože je na loňským tažňu, tento... Poslední necháme. Ten bude mít hrozný. Tak. Uvolníme si to. Takže hej, toto je všechno pryč. Toto je určitá... Starý dřevo. Není. Ale nemáme jistotu, že není. Nevíme jistě, jestli je starý nebo není starý. Takže když nemáme jistotu, tak ho zesadíme.
Ale vzhledem k tomu, že tady jsme to zasadili, tak musíme potom teoreticky, jenomže ono je to tam suchý, že? Jakoby, nebo si vidíš dobře. No. To je plodné, jako může být jako tažen. Může být, ale nemusí. Tento, aby jsme udrželi rostlinu, aby měla dostatek voček, tak teďka se musíme rozhodnout. Toto je, tady jako by to bylo na starým dřevě, že jo? Mm-hmm. Tak to necháme jako čípek. Na očko na dvě, do příště. Na rok to tady vyrostou něco takového, jak je tady to. A z těchto dvou musíme nechat jenom jeden. Jenom jeden. Jo. No a vzhledem k tomu, že tady ten už tady, žádné jiné nám tady nezbyl, tak to musíme ho tady nechat, aby ta... Ale má jich tam víc jak 8, tak ho trochu zkrátíme. Zkrátíme. A tady necháme míň, že nevíme jak... Takže necháme tady ty tři, které by měly plodit. Jo. U toho jednoho si nejsme jistí, ale necháme tady ty tři. Všechny mají šanci, aby dali hrozný, všechny. Jo, prostě je to tady. Nebyl by problém, jako třeba tady to upálit a byly by jenom dva. Jo? Ale pro jistotu... Tam necháme ty tři. Takže tady tento se musí někde točit tady přes ty dva dráty. A tady teďka se podíváme na to mládě. Trochu to očistíme od provázku a od neřádstva. Že je to vysazená hlava nedávno. No a teď musíme sledovat, co je živý. Uchovat co nejvíc živýho, tak aby měla ta hlava šanci, že vidíš tady, že tady se nám to natahuje. A je to napínavý s ňou, jestli přežije nebo nepřežije. Proč by ta hlava nepřežila? No, protože může zaschnout, jsou okolnosti, které... A necháme ji, protože tady v loni vyrostly slušné výhony. Tady nehraje roli hrozny, tady v tomto případě. Tady hraje roli přežití. Tam hrozny nebudou. Jak rychle budou na tom? Kolik roku trvá, než na ní budou hrozny? Když to bude tak, jak jsme si řekli, že to bude... Tady by klidně mohl být hrozen. Tady, v tomto. Protože je to na dřevě dvouletým, takže klidně by mohl být. Může být. Že co jsme s tím udělali? My jsme to hodně ostříhali, očistili a pak jsme tam nechali jednu nosnou hlavu starého dřeva a jednu jednoletou. Ne. Jedna, tady ty kmínky. No. To je kmínek, jo? Ten kmínek se musí respektovat. No a tady jsme nechali jenom, protože tady byl malé, můžeme ještě ubrat, aby byla jistota, že toto bychom taky mohli ještě ubrat, protože vyrostou jenom tři očka třeba. Ty budou o to silnější, že jich je tam míň. Přesně tak. Budou výkonnější a udělají lepší dřevo. Je to zdravý,
Tady je to nahečmaný, tady tato hlava má málo dřeva, takže no a my všechny tyto hrevy, letorosti jsou plodný. Ale máme jich tam moc. Ale nemůžeme je nechat, protože by to bylo moc. No. Takže ať chceme nebo nechceme, musíme tady něco provést. Zase tažeň ustříhneme jako prioritně. A vzhledem k tomu, že vždycky jeden ten tažení jde z této strany, oni se kříží, jo, a druhé jde proti němu, jo. Většinou to tak jako je.